Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Kámo, co se spavnulo tady? What? Tady je nějaký led, který mě na mě útočí. Co? No pojď se podívat za... Porti se na mě, rychle. Tady je normálně magořinec nějakej. No má za mnou jde led, on na mě útočí led. Čeho to, pojď se. Co to je, pomoc, kámo? Já jsem další videjka a dneska tady další videjko z Lucky Bloku společně s Vitou. Nazdar, čau. Dneska tady máme Frosty Lucky Bloky, což jsou v podstatě takovýhle ledový zmrzlý Lucky Bloky, který jsme tady dali právě do takovýhle ledový zóny, protože jsem si říkal, hele, jsou Vánoce, na Vánoce bych mohl dát dva druhy Lucky Bloků, vánoční a nějaký ledový, protože všude je teďkom dáný sníh, anebo nějaký led, všechno možný, zamrzaný nám telefony, když jen Pokémon Go, známe to. Ještě, já to teda ještě hraje, ty ještě hraješ Pokémon. No, teď jsem začal znova. Já, bože, rok 2016, pane bože. Já vím, v té době to bylo hrozný trash, ale najednou to mě strašné. To začalo bavit. Teď to prostě jako ty nejvíc věrní lidi to ještě hrajou teďka. Já jsem to zapnul znova teďko a jako je to toho teďko docela dost, no. Tak víš to prostě, až mi to zase přestane za chvilku bavit, tak budu se říkat, že to je trash, no, nevadí. No, jasně. No, známe to všichni. Nicméně dneska, tady, jak jsem říkal, máme tady tyhle ty Frosty Lucky Bloky, budou se opadat nějaký mobové zajímavý, což je hrozná pecka. Nějaký snad i sněhuláci by z toho měli padat. No, dost se na to těším, máte se rozhodně na co těšit. A já si myslím, že se do toho můžeme dát. Dáme si takový ten klasický způsob, nedáme si dneska race. Klasický způsob je v tom, že máme 10 minut na to, aby jsme otevřeli co nejvíc lucky bloků a v podstatě po 10 minutách to ukončíme a dáme si PvP zápas. Prostě takhle jsem to většinou dělal, ale no, prostě teďko mám radši ty racy, no nevadí. Ok, tak. Jdeme se do toho vrnout, jo, počkej, ne, my tady máme takový krásný chajdy, nebo jak to říct, jeskyně, můžeš si vybrat, buď půjdeš tamhle do tý, anebo tamhle na druhé straně jedna taky. Tak já jdu do týhle tý blíž, okay. Dobře, a jak o tý jeskyně budu začínat, jaký je rozdíl mezi tím, když budu začínat tý jeskyně, já nebo u toho lucky bloku? No žádný, jenom to taky, že máš na startních pozicích. Aha, super, tak jo, no, tak dobře. Ne, tak prostě, já jsem to tady viděl, říkám, hej, tak to využijem, ne? Ne, nevadí. Berem, jdeme do toho, líp, pokud se opravdu rychle líbit, nezapomeňte hodit like, když by to bylo 1000 lajků, bude to vážně pecka a určitě nezapomeňte se kouknout Kvitovi na kanál, teďko tam prej, teďko trošku hypuje, že dává skoro video každý den, i když teďko už moc ne, ale prej dával, to nevadí. Koukněte se, dole v popisku ho. Jo, přesně, dole v popisku ho máte. Dobrý, jdeme se do toho vrnout, 3, 2, 1, 1, na to, je 55 a... aha. Mám něco dostat nějaký gům. Ne, už mám bob. Máš bobíka už na začátek, jo? Už to začíná ta moje smůla. Já jsem jakože získal dobrý. Z jednoho lucky bloku dalších 5. A mám Iron Sword už, nice. Tady mám... NE! Oh, kámo, taková džoura! To bylo u tebe? Jo! Co? Kámo, taková aha. Kámo, to se mi právě taky stalo, hele, tady máš, jo, Game Chap, kdo to je? Nevím. Bože, koho jsi spavnul? To je soused! Proč? To je soused, kámo. Já ho tady nechci. Ne, je. Strange Item Collector V3. A jako tady po mně půjde soused v Minecraft, jo? Jako, ano, přesně tak, soused v Minecraft po tobě půjde. Hello neighbor, halo? Ano. Počkej. Čemu tady jsou emeraldy, bo? No tady nechci, vypadni! Co to je? Fajn. To je redstone, ne? Nevím. No, dobrý. Tak já to udělám trošičku po svém. Ok, nic jsem nedostal, nevadí. Zabiješ ho? Jo. Aha, jenom slyším ale... prostě jaký rány tam. Ale funguje to, dobrý, umřeš. Ale, what? Ne, dál, to si děláš. On se připojil Antvenom! Boha! Tak ale, dobře, tak další moje TNT způsob, pojď sem. TNT způsob zase, ale Lucky Pickaxe. Oh. Vypadni. Ty furt žiješ? Vita versus YouTuberi. Dobrý, jak já ho tam nechám. Dobrý, jo, to aspoň zůstane. A on má Diamond Sword, kámo, by se ti možná hodil. A to někde dostanu ještě určitě, ale... Kámo? Ano? No teď se. Jo, on to tam furt jako, že vyles nahoru, víš? Jo.
Aha. Máš něco dobrého? No dostal jsem jakože 3 diamond bloky, pecka. A já taky! Look a dokonce, platform. 7. Kámo, proč jsem dostal jump boost, že se mám dostat tady nahoru a... Co to je? What? Co jsi to spavnul? To spavnul ty, ne? Já nevím. Úplně nový Iron Man. No, golemové Ironový. A to je... Lucky cow. Kámo, to je Iron Golem, který je sněhulák. What? Co to je? A vítaj vládě. Ach jo, mě se zase daří. Tam... A, nevadí, a pak tady teda Iron Golem, který má to, má skin toho pistnu, nebo co to je, ne, dispenseru. Já jsem ještě za celou dobu nedostal nic prostě dobrýho, vůbec nic, absolutně nic. Diamantový, ultra lucky pickaxe, diamantový. Koukej kam, až jumpu! OK. A jsou tady nějaký koberečky nahoře. Tu máš nějaký parkour, ne? Já nevím, já si myslím, že jo. Jo? To je nějaký parkour? OK. Ale proč? No tam je nějaká čestka. To asi touch, to nechci. Počkej, já chci tu čestku. OK. Ať je v ní cokoliv. Seberí. No super. Aha. Tak zase nedostanu tu čestku, to je jedno. Diamanty, pecka. Společně s tím to bylo stejně nějaký guvno, takže jako... Co to? Pohodě. Teď se třeba dostal uhlí, no tak... Víš, co se mi stalo? No. Já jsem teďko tady sebral, nebo mě se tady spavnulo nějaký orečko a z toho orečka mi spadly torčky. A to orečko vypadalo úplně jak nový nějaký. Aha. Jako... Pojď mi, po mě tady jdou celou dobu. Yeah! Dobrý, zabil jsem ho. Gast. Kámo, já nevím, co to je za moby, ale ty mobové jsou tak strašně dobrý, že to není možná. Pojď jako... prostě na jednu ránu, prostě si mě tady úplně posadí jak nic. Jo. Jako, já jsem rád, že jsem... Sword. Co jsi to dostal? Kolik má? To nechceš vidět, to nechceš vidět. Lava, ok, takže kill. Rozhodně hodně, hele. Víš kolik má, speed má 100%, ale tak damage má 120, no tak... To si děláš se mě srandu? Asi takhle, no, tak... Že by se mi to vrátilo, halo? Možná, kámo, co to je zase taký orečko tady, co Vládě, to je? Jedna sedmičce neukazují enchanty, takže je dost hele, má tady sněhuláky. No já nakoukám! Ježiš, to je pecka, kámo, ale to jsou úplně jiný sněhuláci než normální. Právě. Oh. Počkej, mě utíká villager. Ty jsou topový, to... kámo? Co tady děje? Co to je zabiješ do hajzu? No. Co se to teďka dělo? Já nevím. Hele, kde je ten? Jo, tady je ten villager. Já skáču villager? Nahoru. Já říkám, teďko taky skáču, kámo, nahoru. A tam máš nějaký parkour právě. Já mám právě jenom... Aha, pressure plate. A teď jsem z toho získal dalších 8 dalších... Super sword nějaký, ber ho. Lucky sword, 10,5 damage, pecka. Tohle je skvělý. Ne. Je, nějaký kamarád další tvoj. Ale s tím swordem, to je úplně boží. Jo. Mně to třeba přidalo úplně Vypadí. Strašně moc srdíček ti přidá ten sword. Přidá ti to speed, přidá ti to prostě ty damage, ten damage, všechno. Já myslím, ty dementy. Jo, ty dementy taky, ale... Frost no. Helmet? Kámo, co se spavnul tady? What? Tady je nějaký led, který mě, na mě útočí. Co? No pojď se podívat za... Porti se na mě, rychle. Tady jenom má magořinec nějaký. No má za mnou jde led, on na mě útočí led. Čeho to, pojď se. Co to je, pomoc, kámo? Má ledový bloky za mnou jdou. Kámo, oni můžou po mně. Byly právě po nich jdou ještě ty Iron Golemové, že jo, protože tady mi přijde, že je hrozný magořinec najednou. Já je dávám třeba strašně z té dálky tím mečem, ten meč je úplně úžasný. A je tak jako nevychloubej se, že máš super meč, jo, já chci taky. Ne, to, au! Vypadni, ti to hajz... Hej, udělej si něco s tím ledem. Dobře, uděláme to jednoduše, peaceful, dám easy. Dám TDM, okej, okay, no skvělý, no nazdar. dobře, diamantový kaťata, pecka. Ne, vypadni! Dobrý, pecka. Ale já furt dostávám zombíky. Já jsem teďko taky dostal Dana TDM. Já jsem tady si zabiju svoje psy, ale já to nechci. Co dobrý, no tak jsem mrtvej asi.
Dobrý, okej. Já jsem nezhebnu, to se... Kam? Já mám resistance, říkám, proč sakra neumírám. Proč se skáču nahoru! Bože, tady to je fakt magořinec, co vám řeknu. Já potřebuji pomoc, oh bože. Tady ty sněhuláci, ne třeba? Jsou srandovní, no. Hele, máš tady pár zombíků, ale fakt jen pár. Snow Golem Army. Já mám zase parkour, halo? Jo. No, asi tak, no. Jako kámo, já nevím, co se reálně, co se děje. Teď se to spawnul dolů, ale nevím co. Kámo, vrať mi to. Kámo, tady nějaká věž, vidíš to? Věž? No, jo, jo, to jsem tady viděl právě, to jsem mi tady jaký spawnulo, nebo to možná ona. Jo, to je ona, co se mi spawnula, a já nevím, k čemu je, kámo. Tady nahoře je jenom Emerald blok. A je to plný lucky, jo, ono to je plný lucky bloků, kámo, cože? Jo, je, no. Aha. Já si jich tady pár vezmu, když už jsem u toho, hele, počkej. Ne, teď jsem vyhodil a mám... Ne, další led, dohaj zbež. Hele, já ti nechci nic říkat, ale na té věži jsi měl podobnej meč, jako mám já. Ne. Víš, jaký je tam attack damage? No. Já měl 100, tady je 390. Dude, jak si srandu, kámo. To reálně nedám, to jak ti mám porazit. No počkej, hele, furt mluvíme o mém štěstí, jo. Ale nedá ti takovej damage, ale reálně prostě to... No i tak, kámo, ty jak to mám porazit tohleto, když máš attack damage 300, jo, a jak já mám prostě... Chcete se lesu nahoru! Krás, tak tohle boží třeba, hele. Já tady kontroluju každý ten item, protože každý ten item aspoň minimálně prostě vždycky něco má. Jo, to jo. Což je hustý. Kámo, look up to už zase další platforma? Tady... Proč mi z toho padají furt torčky? Já tady mám teďka... Teď jsem udělal platformu v platformě, skvělý, no, tak... Aha, toto je bouchlo. Super snowball. Okej. Okay. Hele, můžu to na tebe vyzkoušet? Ne, to je v pohodě. Ne, prosím, já to chci jenom zkusit, to je jenom tyčka, ale. To je jenom tyčka? To ti nic neudělá. A pak, bum. Jenom možná. Kde jsi? To já si vezmu, já si vezmu takovou jednu věcičku, dobrý, já nevím, jako, abys mi to náhodou nesebral. Ne, do jizlu. Počkej, dostanu se, no tak nedostanu se odsuď. Dobře, promiň. Počkej, já mám nějakou tyčku. Tak to mám taky. Aha. To jsem právě chtěl zkusit, když jsi říkal. Kam těch psů tady? To je tvoje armáda? Jo, to by měla být moje armáda, no. To si děláš srandu, ne? Jo, to pár, možný, pár kámo. Tady mám, no. Jsou skvělý, máme rád. OK, lidi, máme momentálně teda 0.5, takže možná se už asi budeme blížit ke konci. Teďko bychom teda teoreticky jako už měli skončit, ano jo. Ale ještě si dáme chvíli. Oh můj bože! Co? Pomoc! Co se děje? Kde seš? Co tam máš za nějaký barák? O můj bože, o můj bože. Kámo, aha. Jo, fajn, to uděláme jednoduše. Peaceful, čau. Děkuju. Protože to jinak by nešlo, ty krása. Ne! Ježíš. Jo, to je dobré, tak to je dobrý. Bože. Ježišmarja. Dobře, hej lidi, okej, tak dáme si teda, otevřem si posledních 10 lucky bloků, co ty na to? Počkej, teď tě absolutně neslyším, dobrý už. Posledních 10 lucky bloků otevřem, jo? Okej. Okay. Teď to počítej. Jo, jeden... myslím, že mě spavnula tady ta věcička, dobře? Jsem rád, aspoň mám ty lucky bloky u sebe. Dobrý, no, tak máme doma. Druhý. Jeden. Ne! Okej, okay, dobrý, ale žiju. Dva. 3, 4, dobře. 5. Další. 6. Další. Ne! Vydr! To si děláš srandu, ne? Pomoc, pomoc. OK, jo, to nespavneme, kámo, to nespavneme. V pohodě? Jo. A proč padají všude ty snowbally? Ne, tuším. Jako kdyby normálně sněžilo, ale prostě to jsou snowbally, boha. Právě, já jsem ani nic neučil. Já taky nevím, co se děje. OK, dobře, já teda... nemám prsty? Osobně teďko sám nevím, kolik jsem měl to počítání, tak otevřu ještě poslední dva lucky bloky a bude konec. Já už taky jenom pár a končím. Poslední tak. Dva tady, hele, teď třeba... Jo, jasně, takže to by to teďko otevřel před mnou. Jej, tady mám... Jej, mám dobrý ještě... Bob. Jo. OK, já už mám. Hotovo. Tak takhle. Otevřu, ne, vypadni, dobrý.
ještě otevřu ty, co mám u sebe teda. To možná je taky jednodušší, že to otevřu prostě jen dolů. Ne! Do háje. A ten je samozřejmě po mně, proč jde po mně? No, tak to má být, ne? Ne. Ne? A-a. Škoda. No, osobně se přiznám, nečekal jsem ty lucky blocky takhle šílený. Jo, abych potřeboval nějaký lepší pickaxe, hej. Tím až to jen tak nevykopu a tam ten má silk touch do hajzlu. A co to je vůbec? Já nevím tady do fialový vůbec, co to je, kámo. Hele, co je tohle to za věc, co tady lítá? Vidíš to? Jaký dron? Počkej hned, já to jen otevřu a hned ti řeknu, protože já jako sám osobně nevím. Aha, neotevřu nic, kde to máš? Tady za běžím za tím. OK, jsem tam u tebe. Jo, tohle to vezmu. Co to je? Sekerka. To se, nedá ani zabít, že jo? Ne, vypadni, běž. Auto normálně leze. Co to je? Kde seš? Počkej, port na mě. OK. Boha, kde to mám? Nebo tady ten port jde u sebe, boha. Vidíš to? Tady lítá to. A jo? A to jsou čtyři tak asi. What the f? Aha. To je minecart jakoby. No je, to je lítající minecart. Co to je podle mě jako netopejr. Přetexturovaný. To je netopejr. Co? Jo, přesně tak. No, nevadí, ok lidi, já myslím, že tím pádem můžeme se nějak vybavit, protože já nemám na sobě vůbec ani nic, takže vybavíme se nějak pořádně. A dáme si nějaký ten fightík, protože tenkrát jsou ty lucky blocky, jsem nečekal, že budou takhle jako šílený. To brutální, já to nechápu vůbec. Uh-oh. To nejmoc je dobrý už no. Dobrý, už radši nic nebudu nic otvírat, jdeme dál, takže... Jo, a já radši vyskočím nahoru. Ten jump boost mě fakt štve ještě na 16 sekund. Tak, jsme ready, mám teda všechno na sobě. A vy to máte teda svoji armádu spásy. Psů i koček, takže to bude celkem jako trošku náročný, aby se přiznal. Mám všechno, oni mi pomůžou, bratři a sestry. Že? Ale moc toho nenamluvě. Dobrý, já jsem teda ready, můžu se do toho rychle dát. Já taky, můžem. Ježiši Kriste, tady tohle. Tak jo, jdeme to. 3, 2, 1. Teď. A pojď, kámo. Jo! Aha. Děláš si srandu na jeden hit, kámo. Kámo, to ne. A to jsem na tebe použil ten lepší meč, teda to jako ne ten horší srandu. Meč. V těch dvou, co mám, ještě mám tu tyčku. Ty máš ještě, to si fakt děláš legraci, kámo, ne? Počkej. Počkej, já od tebe dostávám, ty máš nějaký dosah větší? Má to dosah úplně brutální. To si děláš legraci, ne, hej? To není možný, on má pro taky super věci, boha. Ten dosah je strašně daleký právě. To si děláš legraci, kámo. Máš fakt hrozný štěstí, že jsi to získal, hej, já chci taky boha. Ukaž to skvěle, počkej, jak to vypadá, až po zabijím ty tvoje psy, protože ty máš asi 3000. Dobrý, ukaž mi jo. Já nic nevidím, upřímně. Okej, tak to vyhoď jenom. Tady. Jo. Au. To si děláš srandu, kámo. Pak mám ještě tohleto. To si děláš, plus 2000% mob follow range. Ty máš 2000 range, jo? Ano. Ty můžeš hitovat takhle, no. Ježiši Kriste. Plus 60 max HP. To si fakt. Kámo, s tímhletím bych tě fakt nikdy v životě neporazil, to prostě nemám šanci, protože já mám jenom takový ten lucky sword, který máš prostě, že... Ale nikdy nebyl takovýhle dobrý meč, já jsem teda celý lucky bloky, co prostě natáčím, kolik se bych už natočil, tak jsem snad v životě neviděl takovýhle meč. Jako já viděl, daleko ještě potom třeba lepší, že máš třeba nekonečno damage, jo, a podobně, ale tady v tomhletom, abych teda řekl, tak tohleto je suprový. Na to, že to je prostě takovejhle jednoduchý 1/7 mod na lucky bloky, jo. Takže to prostě super, nečekal jsem, že to bude takhle šílený dneska. No, OK, lidi, vítěz je jasný, prostě tom nemám šanci konkurovat prostě, tohle to fakt jako nejde. Doufám, že vám rýko líbo, pokud je to ten like a jo. Ne, k tomu nejde prostě nic říct, nic. Tak tomu nic nemůžu, boha. OK, mějte se a... Dobrý, uvidíme se z dalšího vánočního videjka. Mějte se, tak jo, čus. Čau.